Ahoj, hezký den. Vítám vás u další lekce. Dneska nás čekají extenze, to je prodlužování páteře. Extenze je taková specifická část nebo skupina jogových pozic, která je obrovsky důležitá a přesto často velmi podceňovaná. My potřebujeme nejprve naši páteř uvolnit, potřebujeme ji prodloužit, oddělit vlastně ty obratle od sebe, protáhnout ji, aby se mohly dělat nějaké složitější asánové praxe, ale i kdybychom tu další asánovou praxi nedělali a pouze se připravovali třeba na pranajámu nebo meditaci, tak ta páteř je tím ústředním bodem, s kterým se vždy v té józe pracuje. Ať je to na úrovni té fyzické, protože i po určité části našeho života, někde kolem 40 let věku, začíná různě jakoby prorůstat kolem páteře ty úpony a svaly a začnou se utahovat a vlastně velmi těžko se s tím pracuje, pokud člověk dlouhodobě nepracuje na té fyzické stránce, na té páteři. Takže je potřeba s ní hýbat, rozhýbávat, rotovat, předklánět, zaklánět, ale proto, abychom to mohli dělat, potřebujeme nejprve tu páteř prodloužit a protáhnout. A ta naše praxe dnešní bude zaměřená především na to. Nebude zase tak super extrémně náročná, ale určitě se zapotíme. Teda minimálně já. Na mě tady svítí sluníčko, takže já jsem se připravil ručník a určitě se potit budu.